Hodnocení pracovníků. František Hroník. Znalosti a lidé jsou hlavními kapitály podniku. Najít ve správný čas na správném místě správného pracovníka není vůbec snadné. Kniha se proto osobitým, kreativním a velmi praktickým způsobem zaměřuje na oblast hodnocení pracovníků. Publikace je tak určena nejen všem řídícím pracovníkům, ale i jejich podřízeným. Vydalo nakladatelství Grada Publishing.